Sice v Muzeu rekordů a kuriozit, a my, protože vlastně jako jsme ti, kteří to neumí jinak, než dát vědět o něčem zajímavým skrze nějaký záznam do České knihy rekordů, v které naštěstí máme kapitolu Zahraniční rekordmani, takže díky tomuhle z tomu momentu jsme mohli pozvat ze Slovenska pana Vladimíra Vzduška, který má tak strašně zajímavou věc, která spíš patří někam jakoby do historie, ale my jsme ji uchopili takovým způsobem, že i my můžeme o ní dál vědět. No a základní věta, která k tomu je, že vlastně v historii není známa žádná žena, která by byla sedmkrát vdovou. Údajně narazili jsme na jakýsi zmínky někde a pan Vladimír taky, že někde ve světě snad byly ženy, které pětkrát se staly vdovou, ale v sedmi případech jako takový údaj není znám. A my se pohybujeme někdy v období od poloviny 19. do téměř konce 19. století a já už nebudu dál říkat nic, protože bych tady jako zřejmě špatně říkal něco, co pan Vzdušek vlastně tak dlouze jako vypátrával a odved strašně titěrnou práci, až se dopátral těch údajů, které jsou jasně prokazatelné, vycházejí z matrik a tak dále. Takže pojďme začít tím, jednak odkud jste a jednak kde vzniknul ten první impuls k tomu, že jste vlastně to pátrání začal? Tak já jsem z Vrbového, teda vzpomínáme, že samozřejmě zo Slovenska. Je to malé mestečko okolo 6000 ľudí na západnom Slovensku a já jsem rodák, zaujímal se o historii toho svojho rodného mesta, okrem toho se zaujímal aj o historii vlastnej rodiny a veci s tým súvisiace, čiže genealogické. A špeciálne zbierame ešte staré pohľadnice z Vrbového. A tým pádom, keďže na internete sa objavuje stále viac a viac materiálov, tak som prehľadával systematicky po internete, hľadal po večeroch a tým dlhoročným úsilím som proste doslova náhodne narazil na jednu stránku, ktorú si založil nejaký Američan a v nej sa venuje o chorobnej nenávisti žien k mužom. Má to špeciálny pojem misandria a on zbiera takéto prípady a on predpokladal, že tento popísaný prípad tej 17-násobnej vdovy súvisí s tým, že ona tých svojich manželov vraždila. On vychádza z nejakého článku, ktorý vyšiel v starých amerických novinách, on to zrejme niekde našiel. V článku neboli spomínané žiadne podrobnosti, len teda, že sa jedná o prípad 17-násobnej vdovy, tým pádom predpokladá, že to sériová vražedkina a zaradil si ju do tej svojej databázy. No. Ta fotografie je samozřejmě jenom ilustrační, proto přes ten obličej je to její jméno. To je jen jako na ilustraci těch jeho záznamů u reálně existujících případů a skutečnou fotografii, to je jen ilustračná. Čiže... Ale vás to ohromně zaujalo. Zaujalo mě to samozřejmě a nejdůležitější na tom je ten údaj, že ten příběh se odohrál vo Vrbovom. Pretože ja sa o tú históriu zaujímam a o ničom takom som nevedel, ani údy, ktorých som si vedel skontaktovať, sa o ničom takom nevedeli, to som začal pochybovať, či je to pravda. Našiel som si originál toho článku, na internete sú tie noviny digitalizované, zverejnené. Ten článok sám je v takej dosť nekvalitnej forme stáhnutý z internetu, lepší nebol. A teraz rozmýšľal som, kde sa ten článok proste na tom internete zobral a uvažoval som, asi takým spôsobom, že predsa vtedy museli tí médiá fungovať takisto aj dneska jedni prebrali od druhého. No lenže vtedy doniesť noviny do Ameriky z Európy, kde sa ten príbeh odohral, asi trvalo nejaký čas, tak som si odpočítal, koľko mohla trvať cesta od Európy, tí noviny doviezli, železnica a tak ďalej, a teraz v ktorých novinách. Špekuloval som, pretože vtedy bolo Rakúsko-Uhorsko, tak buď to boli maďarské noviny, alebo to boli nemecké, teda rakúske noviny, alebo nebude aj slovenské, ale slovenské asi pripadali najmenej do úvahy. Tak som niekoľkokrát typoval,
Prezeral som znova internet, až sa našli digitalizované rakúske noviny, ktorý ten článok bol skutočne uverejnený. S tým rozdielom, že tam už boli aj podrobnosti, boli tam mená manželov, doby trvania manželstva, to, že sa dokázala vydať znova už po mesiaci, tento vdovou, znova. A tie mená, ktoré tam už boli spomenuté, boli skutočne z našej lokality, mená, ktoré doteraz existujú, obyvateľov Vrbového, čiže jednoznačne sa to stalo u nás. Čiže znova, protože vlastne to jméno té dotyčné, ano, tam to vlastne není. To je dôležité, že, pretože to meno také proste už neexistuje. Buď ten rod vymrel a okrem toho toto meno je už v nejakom prepise cez maďarčinu, nemčinu do angličtiny, čiže v originálnom znení to meno je uvedené na tých dokumentoch, bolo písané ako Chaszna. Ale také priezvisko už neexistuje, ten rod buď vymrel proste, ale jednoducho také ľudia už neexistujú s takým priezviskom. Dokonce neexistuje nikde na svete. To meno proste není aktuálne. Tak. Ale pretože sa to ja v tom Vrbovom skutočne teda stalo, tak som postupoval dvoma spôsobmi. Jednak som sa pýtal ďalších známych, či o tom niečo vedia, nikto nevedel. Pýtal som sa špecialistov cez genealógiu, ktorí pracujú dlhé roky v archíve, povedzme, ktorí vypracovajú na zákazku rodokmene, ako firma, ktorá to robí, či sa s takým prípadom nestretli sa. Tak som myslel teda, že skutočne to bude zaujímavé. Tak som sa dal na patranie po archívnych dokumentoch originálnych. Americkí mormóni, ktorí zhromažďujú matriky, kopírujú matriky a uverejňujú ich na internete, majú naskenované aj slovenské matriky. V tých slovenských matrikách som tam potom našiel všetky tie záznamy, ktoré sa týkali sobášov a ovdovení tej dotyčnej Kataríny. Čiže všetky tie dokumenty sú v dispozícii, sú na internete, každý dokument má svoju, dá sa nájsť na konkrétnej internetovej adrese a dokumenty z matrík sú ako právne dokumenty, tak nespochybniteľné by sa dalo povedať. Čiže ten prípad sa skutočne stal, jak sa stal a odohral. A mená existujú? Mená existujú. Možno, že doteraz hormoživé potomkovia tých z tých jednotek. Tí mormoni niekde v Americe mají ty matriky, nebo k čemu jim jsou ty matriky lidí například ze Slovenska a tak dále. Ale ono to má svůj jasný důvod. Ono to má svůj důvod, protože o mormonoch se obecně vie to, že oni mají v té svoje věre povolené mnohoženstvo, už to teda zrušili, podle amerických zákonů to museli zrušit, ale tajné to pestují dále prostě některý. A druhou věc, která je oni zajímavá, je, že oni krstí a mrtvých. Oni zvlášť mrtvýho člověka. Oni z hľadiska tej svojej miery, viery, mali nejakého proroka v 19. storočí a usúdili jasne nejakú takú logikou, že ľudia, ktorí zomreli ešte predtým, než on hlásal tú svoju vieru, by mali mať predsa nárok na to, aby sa mohli stať mormónmi, preto zhromažďujú, skenujú, kopírujú matriky z celého sveta. Tie údaje starostlivo trieda, skategorizujú a týchto mŕtvych jednoducho krstia. A je to podľa ich viery ako poriadok. Což je samozrejme rozporuplná záležitosť, ale oni to tak dělají, takže křtí i některé významné osobnosti, které už nejsou, což je samozrejme v rozporu těch, kteří zastupují nějakou jinou víru, ale prostě hold to tak je. A díky tomu jako existují tyhle ty některé materiály, ale které posloužily v tomto případě. Z hlediska lidí, kteří potřebují ty matričné záznamy s tím, že patří po svých předkoch, je to nesmírně užitočná a mravčá práce, za kterou jsme jim teda všetkým tým mormonům vděční. No, u nás existuje normálně, v České republice jsou naskenované matriky, Slováci nic takového nemají, jak by centrálně, že by skenovali a zpřístupňovali své matriky, že se musela přes mormony, tak? V Čechách je to organizované cez archívy a každý archív si to robí tak, skoro vo vlastnej režii, má na to nejaký svoj počítačový systém, proste databázový, kde to ukladajú, ale títo mormóni to robia celosvetovo. Časti českých matrík, myslím, že majú aj tí mormóni, slovenské majú všetky. Lebo oni uzavreli v nejakej dobe u nás zmluvu s tým archívom, že oni si urobili svoje kópie pre seba a jednu kópiu poskytli tomu archívu a ten archív to teraz poskytuje ako svojim zákazníkom ako na Slovensku. Když na Slovensku pôjdete do tých matrík, tak oni můžou poskytnout nějaký ty mikrofilmy,
Originálne matričné knihy sa stajú z dôvodov ochrany. Neposkytujú, v zásade sa poskytujú buď počítačová kopia, že to je k dispozícii ako súbor, alebo ako mikrofilm na, na prehľadačke. Česky už sú online. Áno, aj tí slovenské sú tiež, ale na tých mormonských stránkach. Proste to udělal niekto za ne. No. Dobrá, takže sme v tom pátrání. To znamená, že vy jste vlastně začal dohledávat na těch stránkách a trošku pomocníkem bylo to neobvyklé jméno té Kataríny, že to, to jak to ten jeden manžel šel vlastně za tím druhým, že jo? Ano, to je taká skladačka, prostě taky nějaký sendvič, že keď sa tá dotyčná dáma, respektive vtedy ešte slečna vydávala prvýkrát, tak matrike je uvedená ako panna Katarína Chasna. Ale keď sa už vydávala ďalšíkrát, tak je uvedená ako vdova po svojom prvom manželovi s jeho menom. Čiže z toho sa dá pekne takto poskladať. Manžel zomrel, ona mala jeho meno, vydávala sa pod jeho menom, za ďalším, za ďalším, za ďalším. Čiže tie záznamy sa tak pekne poskladajú, že zapadajú do seba. Je to taký, taká skladačka, ktorá sa nedá rozobrať, tak spochybný, takže by tam bol, povedzme, zámena s inou osobou toho istého mena. Vlastne je to tak, že my vám potom dáme tam nejaký materiály, tam je tabulka, jak se jmenoval, který manžel, čím byl, tak kdy se narodil, kdy zemřel, kdy se ženil s ním, tak. Ale vlastně je to tak, že já v tom vidím pořád jakoby, jako laik, jako tu strašnou práci v tom dohledávání, jo? Protože ona vlastně se jmenovala takhle, pak se vdala, už se jmenovala jinak. Jo? Takže vlastně při tom, při té příští svatbě už bylo potřeba hledat to jiné jméno, kde, a naštěstí v té matrici je vždycky napsáno, že to je vdova po tom předchozím manželovi. Takže tím to vlastně má stejný efekt, jako jsou dominové kostky, že vždycky ta jedna polovina jako obsahuje ten záchytný bod k té druhé polovině, která se přiloží tu, k tu jinou kostičku. Jo. Takže takhle se to vlastně poskládá, jak vy říkáte, do sendviče. Já říkám domino. Nikdy nepřestěhovala. Stále bývala vo Vrbovom. Ale ona z jedné chalupy do druhé. Ale ona precházela po tých chalupách s svojím manželom. To je doložitelné od asi 4. sobašu, keď boli zavedené čísla domu, pri tom sobaši uvedené v ktorom čísle domu to prostě bylo. No a teď je tam zajímavý moment v tom, že některé ty manželské svazky trvaly určitou dobu, ona potom ovdověla a dejme tomu, že po 2 letech se znova vdala. Ale v některých případech to bylo po měsíci. Po měsíci. Což vzbuzuje samozřejmě nějaké podezření. Teď co, budeme fandit tomu podezření, nebo spíš jako si řekneme, že jsou to všechno nějaké náhody? Tak ten Američan, čo robil tu sbírku těch svojich kriminálních případů, ten to předpokládal jednoznačné, ale nemal podklady. Kdyby mal ty podklady z matrik, tak by pravděpodobně uvažoval jináč, protože také množstvo takých, povedzme, kriminálních případů by se nedalo ututovat. A každý ten sobáš bol ako normálne cirkevný, v kostole a tak ďalej, čiže nebolo by možné, aby ten farár bol ochotný tolerovať tým, že by niekto tušil, alebo niekto by mu povedal nejakú klebetu, že tá dotyčná to povedzme, otrávila, alebo nejakým iným spôsobom zmysel do sveta. Čiže pravdepodobne to boli úplne regulérne úmrtia. Napriek tomu, že niektoré manželstvo trvalo veľmi krátko a povedzme, už sa po mesiaci sa znova vydá. Asi byla výborná kuchařka, ale to mi vysvětli. Ne, tam je druhý předpoklad. Ale to ještě druhá možnost. Ano. Jak staří byli. Máželia. No. Máželia boli poväčšine vdovci. Ono to asi súviselo s tým, že z hľadiska tých hospodárskych pomerov, sa, aby sa tí majetky inak nedorovili, aby sa radšej by sa spájali a vôbec ten sociálny status tých manželov, boli to remeselní majstri, proste veľkí sedliaci alebo nejaké takéto osoby, čiže neboli to nejakí chudobní ľudia, povedzme. Takže
Takže ona byla asi nějaká dobrá partia prostě, oni po nějaký chlapi išli, možno z rodných důvodů. No. No, obecně v té době platilo, že vlastně po úmrtí jednoho z, toho z těch manželů, tak ten druhý se snažil rychle, samozřejmě tak, jak to šlo, zase uzavřít nějaké manželství, aby vlastně to jejich rodinný zázemí, ať už to bylo hospodářství nebo nějaký řemeslo, mohlo dál normálně fungovat, protože se to podepsalo, ať už na nějaké, já nevím, výchově dětí, nebo prostě na tom fungování při tom hospodaření. Takže to bylo jako obvyklý, že ty lidi se po smrti toho partnera znova ženili nebo vdávali. Všem ne v takovém počtu. Kolik jim se vdávala poprvé a to se mi manželství? Nevím to celkem z paměti, ale můžeme vám to povedat přesně. Byla narozená 1818 a první slovo, že 1842 či 24 rokov. A naposledy se vdávala? A naposledy se vydávala, keď 1883, to znamená, že mala 65 rokov. A ten poslední manžel přežil? Protože byl Čech. Jako ano, ona se potom, keď se stala tou 7-násobnou vdovou, ještě 8krát vydala a ten 8. manžel ji přežil. A on hovorí, že ju prežil, pretože to nebol Slovák, ale Moraváč. Bol Stovačov. Všetci ostatní boli z Vrbového, aj ona, aj manželia. A ten poslední se teda přistěhoval do toho Vrbového? No, pravdepodobne už sa pristahoval, protože narodil sa v Tovačove. Záznam o narodení z toho Tovačova som zase získal z tých českých archivov, z tých matrik. Takže záznam o jeho narodení mám a potom existuje vo vrbovských matrikách je záznam o tom jeho sobáši, jako o osmom manželovi a o jeho úmrtí. On potom v 895. roku zomrel. 1895 to bylo on jako to... Po 8 let a ona zemřela kdy? Po 12 let později, ona? Ona zomrela 1892, on 95. Ale myslím, že... A nikdy v žádných těch dobových zápisech není třeba nějaký soudní spor, vyšetřování, podezření? Ne, právě že ne, protože takéto věci se písaly v matrice, je posledná kolonka, nějaké poznámky, nějaké observations, bývá v latinčine, a tam ten farár alebo ten dotyčný napísal vždy něco, keď se mu něco povedzme nezdalo. Například existovalo pravidlo, které tuto bylo evidentně porušené, to mi hovoril nějaký pán, který se v tom vyzná, že keď zomrel muž, tak mohlo se vydat nasledující den po pohrbě manželky. Žádné církevné předpisy tomu nebránili. Ale keď se potřebovala vydat manželka a byla to mladšia žena, tak v tom případě se najprv čakalo, či náhodou nebyla s tím předcházející manželou tehotná, aby nevznikly podle toho nějaké komplikace. No, až za 3/4 roku. A ti její manželé byli mladší nebo starší? Byli různého věku. Doslova různého. Jeden z nich je napísaný v té matrice, že zomrel jako storočný. Ale to treba brát z rezervou. Ona si ho pravila jako v pokročilom věku, samozřejmě jeho. Ale to treba brát z rezervou, bo tí farár, oni byli povádčí, neboli nějaký puntičkáři. A keď byl někdo starý člověk, tak se mu ten věk odhadol. A keď byl velmi starý, napísal, že má 100 rokov. Zemřel na starou, tak. Je psal. No. Ale pak je tady jeden, ten zemřel po roce a čtvrt manželství a příčinou smrti je nešťastný pád. Takže to už může být podezřelé. Nešťastný pád je moc nebude. Ještě je možná důležitá okolnost, že to Vrbové vlastně nebylo vůbec žádný malý sídlo. To dneska má 6 000 obyvatel, jste říkal, tehdy to bylo přibližně stejně. To znamená, že vlastně za prvý ten farář nemusel úplně všechny tak dokonale znát, jako je to na nějaký malý vsi. A za druhý zase byly tam ty orgány, jako který, kdyby bylo nějaké podezření, tak potom mohli jako pátrat. Jo. To znamená, kdyby to bylo na nějaký malinký vsi, tak se možná dá něco jako nějakou tutla, tady asi ne, takže senzace se zřejmě nekoná. Tak.
Je to úplně obyčajná 17. hlava. Myslím, že byli obyčejní, kdo není. Takže než se budeme ještě nějak ptát, tak já tady mám za tu vaši práci, tu, protože paní Kataríně už jako žádný certifikát neudělíme, až se snažila tak moc, takže to náleží vám. Já jako věřím, že tady mám ještě pár nějakých otazníků, například čím ten dotyčnej byl jako povoláním, že jeden z nich byl například řezník. Toho těžko taky provodí ze světa, že jo, kdyby to měl být záměr. Ale ve třech případech nám tady třeba to povolání chybí, takže k tomu ještě možná dojde. Takže já blahopřeju a hlavně se skláním před tou vaší mravenčí prací. Já se pokusím ty otázníky ještě tam nějakým způsobem doplnit. Jasný. Uvidíme.